takový zásah a je po ní. Mám cíl, nepřítel se stáhnul. Dejte rozkaz k palbě. Ztratili jsme cíl. Tahle prošla přímo skrz. Mám cíl, cíl ztracen. Vyřadili jsme je. Zásah a je po nich. Trefa do černého. Zasáhli náš pás, už dlouho nevydrží. Ztracen.
že jedna šla přímo skrz. Ještě jeden takový zásah a je po nich. Trefa